Nejprve jsem kupovala, potom jsem prodávala, abych mohla kupovat. Mě oslovil tenhle ten dům a pak jsem jenom napsala panu Hejrovskému a bylo to velmi rychlé. Sešli jsme se tady, když jsem prostě měla jakékoliv otázky, tak vždycky mi na ně uměl odpovědět, anebo minimálně mě skontaktoval třeba s právničkou, která mě zpověděla nějaké jako bližší detaily. A rozstýlil vždycky teda moje obavy, protože jsem je měla, protože ta částka nebyla úplně nízká. No, já jsem se úplně poprvé setkala s tím, že kromě toho, že teda jsem standardně jako asi 90% lidí hledala na S-realitách, tak tam jsem vlastně ten dům viděla úplně původně. A potom mě jako velmi překvapilo, že to má ještě jako další odkaz na nějaké vaše stránky, kde se jako tou nemovitostí zabýváte jako víc dopodrobna. Není tam jenom prostě jako strohej popis, nějaká jako dneska už možná ty virtuální prohlídky nejsou tak jako nestandardní, ale to, že se o tom domě dozvím něco víc, dozvím se něco víc okolí, tak tady to bylo, tady znám, že o Nymburka okolí, ale třeba kdo prostě jako z jiné oblasti, tak je to určitě jako velká přidaná hodnota a úplně vás to jako vtáhne jinak do toho jako obchodu. Tak to jsem určitě jako kvitovala, že to je fajn. A určitě je to dobrá věc, protože vlastně se na tu nemovitost podíváte i jakoby z jiného pohledu, než jenom jako z vizuálního. Takže určitě je to jakoby fajn věc a musím říct, že mě to jako mile potěšilo, že tam je i tahleta možnost se podívat prostě na tu technickou stránku, vlastně v jakém je to stavu, že se na to někdo nezávislý ještě jako podívá. Protože ne vždycky tomu rozumíte, že jo, všemu, jak je ta nemovitost postavená, takže určitě to je jako fajn věc. Myslím, fundovaná vždycky mě uměla odpovědět na všechno tím, že já jsem se už jakoby v právním světě trochu pohybovala, měla jsem už i povědomí o nějakých realitních obchodech, protože to nebyla úplně první nemovitost, kterou jsem řešila jako kupující, tak všechno bylo jasný a podle mě žádný jako mlžení, nic takového jsem neměla jako pocit, všechno to bylo jako v pořádku a vlastně i ta smluvní dokumentace, která byla jako připravená, mě přišla jako naprosto i pro laika, kdo nemá právní povědomí, naprosto jako jednoznačná a jako nehledala jsem v tom, bylo to vyvážený jak pro kupujícího, tak pro toho prodávajícího, takže jako v pohodě. Jednak mě vyhovovala komunikace s panem Hejrovským, to bylo fajn, protože já si myslím, že jakoby v té realitní branži jako se objevuje jako spousta různých osobností a ne vždycky ta chemie funguje. Jo, tady bych řekla, že celkem jako to fungovalo dobře a tím, že vlastně já jsem část kupní ceny byla nucena financovat z prodeje teda jiné nemovitosti, tak se nabízelo to, že prostě vaší kancelář oslovím i, ať jsem měla i teda jiné nabídky, tak jsem se rozhodla prostě využít po dobré zkušenosti vaší kancelář. Tam to bylo poněkud složitější, protože jsme se vlastně dostali jakoby do situace, kdy prodáváme ne úplně ve vhodnou dobu, kdy ta poptávka po těch bytech byla ovlivněna tím, že byly vysoké úrokové míry a jako obecně ta chuť nakupovat někoho jako na hypotéku byla nízká, jo? Takže tam se nám zúžil jakoby okruh potenciálních kupujících na ty, kteří mají peníze a mohou prostě kupovat z vlastních zdrojů. Takže jsme nebo respektive vy jste připravili pěknou prezentaci, to se mi teda moc líbilo, protože vlastně ten byt byl v nějakém stavu a vlastně ta prezentace, ten staging umožní prostě podívat se na to, jak by to mohlo být, jo, což je určitě jako pro toho potenciálního kupujícího fajn. A to vlastně, když se vrátím i ke koupi tohohle domu, tak vlastně to bylo totéž, že už vlastně máte nějakou představu, jak by to mohlo vypadat. No, takže jsme jakoby začali nabízet, nějaké zájemce jsme měli, ale prostě nebylo to úplně jednoduché, protože ta nabídka najednou prostě jako převyšovala tu poptávku. Takže jsme vlastně v průběhu těch 4 asi měsíců, kdy jsme řešili teda ten prodej,
tak jsme teda museli trošičku upravovat tu cenu tak, aby se potkalo to, že já mám splnit nějaký termín doplatku kupní ceny a na druhou stranu ještě prodávejme za cenu, která dává smysl. Takže trošičku se to teda protáhlo, ale myslím si, že pan Hejrovský tam jakoby odvedl velký kus práce, protože vlastně ta kupující, co si to koupila, ten byt, tak měla nejdřív nějaké jako problémy s tím, že já jsem měla vlastně zástavu na tom bytě, protože jsem čerpala hypotéku, takže pan Hejrovský svým umem rozstýlil ty její obavy a vlastně nakonec ten obchod dopadl pozitivně. Vzhledem k mojí dvojnásobné dobré zkušenosti bych vás určitě doporučila jednak takový jako přátelský lidský přístup, všechno jasné, umět odpovědět jakoby dotazy a vést toho, kdo třeba úplně se neorientuje v těch realitách a nemá to právní povědomí, tak myslím si, že vy jste obklopeni jakoby řadou těch lidí, kteří jakoby s vámi tvoří dobrý tým a já jsem neměla teda sebe menší problém a klidně bych vás doporučila dál. Třeba budu ještě něco prodávat nebo kupovat.